Takže děkuji za hezké přivítání a úvodem bych vznesl jednu kritiku k Praze 10, protože jsem včera otevřel místní takový zpravodaj a tam psali, že bude večer, sice mě tím potěšili, že bude večer vršovického rodáka. Tak já se omlouvám, musím vám zklamat, nejsem vršovický rodák. Vršovcům se omlouvám. Ale Pražák rodem jsem, protože jsem se narodil v Podolí, v porodnici v Podolí, takže jsem, jak se říká, křtěn Vltavou. Je pravda, že jsem tam pobyl týden a pak už jsem v Praze takových 30 let nebyl jaksi ubytován, protože jsem byl žebrácký dítě. Teda ne, že bychom byli moc chudá rodina. Byli jsme, nebyli jsme žádný boháči, to je pravda. Ale bydleli jsme v městečku Žebrák. Mnozí znáte na poloviční cestě mezi Prahou a Plzní. No a tam se, protože jsem slíbil, že budu odhalovat taje zákulisí spisovatelských pracoven, tak vám prozradím, že tam se poprvé jaksi skládali jako mozaika ty inspirační prvky budoucího spisovatele. Jak se to staví? To je jako budova z takových kvádrů. Tak třeba takový prvotní zážitek pro mě bylo, že jsme tam s klukama, protože jsou tam památné hrady Točník a Žebrák, dvojice hradů, což je unikátní v republice. No a my jako samozřejmě kluci jsme ty hrady zkoumali, to nás rušovalo, že představa toho středověku, těch bitev, dobývání rytířů, pokladů. My jsme tam lezli, že hledali jsme samozřejmě poklad krále Václava IV. Dokonce tam býval takový starý kastelán, ještě tenkrát ještě to bylo jinak řízeno, to byl nějaký místní důchodce, nějaký pan Miller, a ten tam chodil z holí, že a teď nás honil, když jsme tam lezli potají, ale byl na nás hodnej a vždycky nám ukazoval, tam byla taková renesanční sgrafito na tom paláci, když tam přijdete, a tam jsou takový zvláštní osmiúhelníky, že jo, který tvoří ten grafický vzor, a mezi nima, když se odpočítávali, teď už nevím přesně, jak 4 z boku a 6 z hora, tak v tom průsečíku najednou byl křížek s Kristem, malej křížek s Kristem. Nikdo si toho nevšiml, dokonce ani restaurátoři si toho bohužel nevšimli, a když to zgrafito opravili, tak já tam přišel a říkám, hledal křížek, a on není. Oni ho opravili bez něj, oni ho nevšimli. Škoda. No, protože pan Miller nám říkal, že na tom oprýskané části býval ještě jeden a snad i třetí, a že spojnice mezi těma křížkama tvořila mapu, kde hledat tajný poklad krále Václava. Takže bohužel o tenhle mapu jsme přišli, pak jsme měřili hloubku údajně bezedného jezírka, který je tam v hradním příkopu, že spouštěli jsme tam olovnici z provázku a z železný matky a podobně. Až teď po letech jsme si to zopakovali, když jsme to točili pro film, a zjistili jsme, že jezírko není bezedné, že má nějakých 3 metry. Ale to jsou všechno prostě legendy takový, který ve mně zbuzovali tu touhu po tom tajemnu a zájem o historii. No pak to byla samozřejmě četba, protože já jsem vášnivě četl. Už jakmile jsem se naučil všechny písmena, tak už jsem četl romány. Já jsem se nezdržoval nějakýma naučnýma povídkama ze slabikářů. Já už jsem na konci první třídy začal číst To je úplný ostrov Žila Verna. Jo. Dokonce jsem četl Verneovky a občas jsem volal, mami, je tohle B nebo D? A ona přišla a řekla, to je D, aha, a čet jsem dál. A ku podivu i tímhle podivným způsobem jsem to přelouskala, a hlavně ku podivu to ve mně zanechal nějaký dojem. Jo. Pak samozřejmě, když jsem byl starší, tak jsem četl další romány, čili mě utvářel, že ten Verne, utvářel mě Karel May samozřejmě s Indiánama, London, hlavně se mi od něj líbil
volání divočiny, že jo, to jsem přímo jako prožíval ten pocit toho psa, jak pak tam zůstane sám, až se málem uronil slzu. Ale ku podivu mě jako dítě velice zaujal Alois Jirásek a zvláštní jsem četl ty Proti všem a Bratrstvo a takovýhle věci. No. No a pak třetí takovým motivem, který mě utvářel, byla hudba, což se zdá, ale on spisovatel opravdu potřebuje jak si rozumět hudbě, protože potřebuje mít smysl pro rytmus věty, pro melodii věty, protože to je velmi důležitý, protože věta, která má rytmus a melodie, se mnohem lépe čte. Jako čtenář ani neví, proč některá knížka se mu čte obtížně a kostrbatě a některou čte tak hladce mu to plyne, jak lahodně. A je to jenom tohleto umění toho zvukového, že jo, samozřejmě jsem psal i verše v pubertě, kdo nepsal, že jo, zamilované, vášnivé básničky, no ale poslouchal jsem samozřejmě Semafor napřed, že jo, to byla klasika naše, Beatles, no to bylo fenomén, že jo, poslouchal jsem Olympic samozřejmě. A teď chci přijít k jednomu velmi zajímavému zážitku, to bylo někdy v roce 68, já jsem byl v tu dobu učněm, 18, ještě ne, mi nebylo ani 18, učněm v ČKD Hořovice a v té době jednou takhle jsem si pustil televizi, nebo naši pustili, prostě běžel v televizi přímý přenos z takového soutěže Mladá píseň Jihlava. To byla taková obdoba, dá se říct, dneska toho Superstar, jak se hledá, že jo. Jenže tohle je komerční, tenkrát to bylo takový až úsměvný. Já jsem teď koukal schválně na záznam z té doby, abych si to oživil. Ano, kdo to tam dal do toho? No, je to na YouTubeku a je to krásný, kdy najednou se tam objeví takový jakýsi mladík, takový jako vyukanej trochu. Typem mi připomínal tehdy populárního herce Pucholta, takový typ, jo. A teďka ten redaktor se optá, jako jaký myslíte, že máte šance, a on říká, no, jestli budu osmej, tak budu mít hroznou radost. No a představte si, on to vyhrál, tenhle ten mladík, a on byl originál, protože v té době už teda jeli ty rockový kapely, to jo, ale aby někdo jen tak sám hrál na kytaru, že jo, tak to bylo takový jako renesance, že jo, se tam objevovala tyhle ty všechny prvky. No a i tenhle ten mladík, oni ho definovali, poněvadž o folku se tenkrát ještě nemluvilo, ten pojem se snad neznal nebo co, tak ho nazývali moderní trubadůr. No ale on opravdu hrál píseň, která se jmenovala Smrt trubadůra a mě fascinoval takovým, hlavně ten refrén byl takový divný hlas, jaký jsem v životě neslyšel. A tenhle zvláštní hlas budete moc posoudit, protože ten člověk sedí teď vedle mě, Vláďa Čáp. Takže tady vidíte Čápa osobně a on vám předvede svůj svérázný hlas. Já jsem si jenom vzpomněl, když jsem mluvil, se tomu neříkalo folk, jo. Chtěl Jaroslav Navrátil, to byl redaktor rozhlasu, dost takový známý a aktivní, tak ten chtěl dát dohromady s náma všema folkařema, co jsme tenkrát existovali, to v nás bylo asi pět. Merta, Paliček, Janík, Hudka s Kalandrou tenkrát, Kryl taky tam byl. A ta deska se měla jmenovat Trubaduři a Krajánci. A Kryl se strašně rozčil, řekl, že já nejsem žádný krajánek a prásk dveřma a odešel. Jo, ale on už měl nakročeno na toho bratříčka, na to velký, takže on si to jako mohl dovolit, ale z té desky stejně nakonec sešlo a to už byla doba 68-69 spíš tedy. No. Takže tak. Tak co, já teď spustím. Jak jsme se tady domlouvali na těch tématech, tak jsi mě to trošku rozhodil, to, co jsem měl. Ne, to si dej, co jsi si vybral. Thank you.
Zdálo se mi zdálo o Prokopu svatým, která kležíš bílá v poli nepožatým. V nepožatým poli rukám na růženci, probuď se má milá, přijdou divní ženci. V neposlesním poli ruka na růženci, probuď se má milá, přijdou divní ženci. Zdálo se mi zdálo, jak tvý vlasy vraný, divní ženci kosí od půlnoční strany. Od půlnoční strany k polední jsou vrati, modli se má milá, si ctě provždy ztratím. Od půlnoční strany k polední jsou vrati, modli se má milá, si ctě provždy ztratím. Zdálo se mi zdálo o Aničce svatý, která kležíš bílá na poli požatý. Na požatým poli na konci července, v ruce přepulená šňůrka od růžence. Na požatým poli, na konci července, v ruce přepůlená šňůrka od růžence. Zdálo se mi zdálo. No a Vláďo, ty jsi vlastně měl po tomhle úspěchu na té mladé písni nakročeno k slibné kariéře, ale jak to dopadlo? Blbě. No, no takhle, no, tak ono jako slibný, jak se to jmenuje, ono je možná dobře, že to jako skončilo blbě, protože já neměl napsaný akorát, tyhle ty dvě písničky, nic jiného, že jo, a teď po mně chtěla ta agentura, Park Centrum se jmenovala ta agentura, kterou pak zrušili hned, ta vznikla a zase to takhle to bylo tenkrát. Tak po mně chtěli, abych jezdil jako se Šermířema a s tímhle, že ho hrál tam. A dělal trubadůr. A já začal honem ze sebe potit tyhle ty renesanční melodie a jako nebylo to jako, já si nemyslím jako, že to bylo špatně, že se ten jako utlumil, protože na tohle zpívání folkový a tak musí mít člověk nějak trošku odžito, jo. A když je člověku 19, tak musí být jo hodně velký talent. Jsou takový. Tvrdím, že ne, jo, ale já takovej talent až nebyl, abych jako dokázal své duševní pochody a své zážitky v 19 letech. No a možná jsi neměl ani ty lokty. Lokty jsem
No, lokty jsem neměl vůbec, ale hlavně takhle, ono, oni se jako ode mě v podstatě odvrátili všichni, i ten redaktor Navrátil, který mě strašně fandil, a vlastně díky němu, který byl v porotě v té hlavě, jsem to v podstatě vyhrál. To tam jako prosadil. Jo, tam, no on ti tam bylo vydal pět lidí a on mě vydal, dvě písničky, tohle, ty, vlastně ty dvě vítězný z té hlavy. No a měli jsme jako plány velký, nebo on se mnou měl velký plány, já jsem z těch plánů měl trošku strach, že jo, a šel jsem na vojnu, no na vojně toho, sice jsem byl u Auzu, tam jsem jezdil s jazzovým tanečním orchestrem Pavla Bajerleho, ale ne jako, že bych hrál v kapele, ale oni si vždycky dali rauchpauzu a já jsem tam 20 minut. To byla bezvadná vojna, jo. Já jsem nemusel ani nic, já měl vymyšlených, já nevím, pět písniček a s těma pěti písničkama jsem to tam protlouk dva roky, jo. Musel se, jo, to, než se objeli všechny kasárna v republice, tak jako to bylo velmi pohodlný, no, ale pak už jsem na tom konci vojny, už jsem nevěděl co, že jo, tak jsem volal tomu Navrátilovi, který se mi dlouho neozýval a on mi takovým jako až skoro ublíženým hlasem říkal, jako to mám za to všechno. On byl asi zřejmě to měl jen tak, takže ho z toho rádia nevyhodili ho teda, jo, ale asi to tam měl hodně nahnutý. No. Že jsem se staral o ty Čápy a o ty Krily a o ty Lorencovi a tohle a teď to mám. Jo, tohle a v podstatě se mnou rozloučil. No. A jako měl pravdu, protože já jsem potom obesílal asi dvakrát, třikrát nějaký porty a nikdy mě nevzali ani do toho nejzákladnějšího kola. Vždycky mě odepsali, že z programových důvodů nelze. No. No jo, no, doba se změnila. Nehodili se jim ty písně. Takže si to vlastně se tím vůbec nezabýval nějak hudbou potom dost dlouho. No, já jsem normálně, já měl ekonomickou školu, no tak jsem pracoval v různých firmách jako úřada, dá se říct. No, pak jsem přišel na to, že nejlepší je dělat zásobovače, protože člověk má přidělený auto a může schánět. Jako třeba velmi často, že ho může jezdit a mizet hlavně, že jo. No jo. A pak tě vlastně povzbudili výtvarníci berounští, že jo? No ano, já jsem před vojnou se seznámil, že jsem nastoupil do banky, do vojny. Asi 3/4 roku jsem byl v bance a tam pracoval Jirka Krajzl, což je velmi dobrý berounský malíř. A ten mě začal seznamovat s těmi malíři, abych mluvil teda spisovně, berounskými, že jako byl Goldman, Karel Paták, Souček, Tramba. To byly takové jako stěžejní osobnosti a oni mě začali, protože měli v paměti tu Jihlavu a tohle, tak mě zvali na vernisáže, abych jim tam zahrál. No a mě už pak bylo pitomý hrát pořád to samý, tak jsem zase začal vymýšlet písničky, ale tam byla mezera skoro 7 let, kdy jsem nenapsal ani vůbec nic. A mě to nebavilo, mě se nechtělo vysloveně, jako když jsem viděl ten nezájem těch různých pohlavárů SSN, který vládli té portě, že jo. Tak dále, že? A přitom ty jsi vlastně ale z muzikantské rodiny. Brácha je významný hudební. Můj brácha je klavírista, který vyhrál někdy ve 63. roce smetanovskou klavírní soutěž, což byl obrovský úspěch. Vyštudoval konzervatoř, vyštudoval místo za 4, už za 3 roky měl vyštudovanou a odjel studovat do Moskvy na moskevskou konzervatoř. No a když tam byl 2 roky a byl 68. srpen, že jo, a on se tam už odmít vrátit. A
byl čerstvě ženat ještě navíc, ta jeho manželka byla z rodiny židovský, otec byl takový hodně prostě kamarád Goldštykra a těch lidí jako okolo toho pražského jara, že jo, tak ten se zděsil, protože prožil válku v koncentrákách. Zděsil se, že to první, že to odnesou zase Židi, tak okamžitě se sebral sám teda, odjel přes Rakousko do Anglie, že jo, syna už tam měl, on byl učitel angličtiny, abych předeslal, takže on uměl anglicky. No, za ním tam odjela manželka, jeho manželka mýho bráchy prohlásila, že bez rodičů nebude, takže tam pojede, no a brácha byli spolu snad měsíc, oni se brali v červnu, no, v červnu se brali a v srpnu přišli Rusové, tak tam odjeli. No, tak nebylo to lehký, živil je ten tchán celou dobu, který vlastně učil tam na střední škole Angličany angličtinu, což bylo docela zajímavé. Ale byla to taková škola, taková ta trošku periferní. Jo. No, ale tu rodinu živil a strašně, jako on byl hrozně šikovný, on si dovedl ty kamarády, navíc teda byl napojený na židovskou obec, která jim půjčila nějaký peníze. Že? Pak se seznámil s Lordem Oliverem Scottem, to byl milovník hudby a no, o tom bych mohl vyprávět dál a prostě teď je bratr v Irsku, protože se rozvedl, to už je další věc. Teď je v Irsku a pracoval tam jako vedoucí klávesové oddělení na konzervatoři. No a už je v důchodu, on je o 3 roky starší než já, takže nemá. Takže 70 a daří se mu dobře. No. Takže hudba je v rodině. Fakt je, no, že tu hudbu teda máme tak nějak. Jako. V rodině. Tak nám ještě něco zahraje a já si pak tady připravím něco jiného. Já jsem kecal nějak asi moc dlouho. Je. Ne, lidé jsou zvědaví na intimnosti z rodinného života, že jo? Já tak přemýšlím, co bych tak... Nějakou... něco takového od podlahy. Už to tu zase žije, už zas má milá Mici, směje se, pěje, pije, kolem ní námořníci, krev se mi v žilách pění. A vidíte, už jsem zapomněl slova. No, nezahraju. Omlouvám se. Tak, to je jak říkal ten Hudka, že nejlepší jsou okna. Ty dělají ten koncert originálním, protože se pokaždý zapomene ta písnička úplně v jiném místě. Že nikdy to není stejný, jo. Tak to je dobrý. To je taková ta magie. Já bych právě řekl. Já budu povídat a můžeš... Ne, já víš, jak to mám v té palici, tak jako pořád jako přemýšlím. Můžeš přemýšlet. No, a můžu povídat, jo? Povídej, a ty můžeš preludovat, dobře. Proč ne? No. Já právě říkám, že tohle je taková ta magie, nebo jak se říká zákony schválnosti, ale ta magie úžasná. Já totiž takhle, jsem si říkal, o čem budeme vyprávět dnešní, čemu věnujeme dnešní podvečer. A protože už se tady bude, počítám s tím, že se tu setkáme vícekrát, tak aby jsme nevyčerpali všechny témata hned na poprvé, tak dneska myslím, že jsme se právě budeme věnovat takovým těm vzpomínkám, tady navzájem rozpomínání, někdy hledání v paměti, že už ta skleróza taky funguje. Já už jsem si vzpomněl. Už jsi si vzpomněl. Ale nevím, jestli nezapomenu to dál. No,
ne, povídej. Tak nemůžu povídat. Tak dobře, ale já jsem teď zapomněl, co jsem chtěl říct. No dobře. Ne, už vím, co jsem chtěl říct. Já jsem totiž chtěl navodit jiné téma. A sice téma teda, jak jsem říkal, toho rozpomínání a tradice předků, což je jeden z důležitých. Vždycky se nás lidi ptají, jako mě, jako spisovatele, ale i třeba tebe, veď jako muzikanta, jak vlastně přicházíme na ty nápady, kde hledáme vlastně náměty pro svý povídky, romány anebo písně. Jo. A ono to je hrozně zajímavý, protože člověk třeba, teď řeknu já, pak řekneš třeba ty, já když hledám, jako já námět záměrně nehledám, oni spíš ty náměty si hledají mě, abych tak řekl. Jo. A vlastně mám víc námětů, než vůbec bych stačil napsat, čili já si z nich musím vybírat, protože život nás neustále zásobuje a samozřejmě člověk má ten svůj rezervoár vzpomínek. Ale není všechno jako námět vhodný ke zpracování. Člověka to musí něčím, jak se říká, nakopnout tak zvláštně, že ho to zaujme nějakým, to je těžko říct, jo, ta intuice. Prostě mě na tom zaujme něco, co je zdáně třeba absurdní, třeba v obraz, jo, najednou si představím, jak ten hrdina půjde po cestě mezi žitným polem. Jo, což nemá s dějem vůbec nic společného, ale na základě toho začnu psát román. Jo. A to je prostě takový to neobyčejný nakopnutí a někdy mi k tomu i pomůže hudba. A to je zajímavý, že ne, někdo říká, že si píše a pouští si k tomu třeba z kazeťáku nějakou hudbu nebo z počítače, to já bych nemohl, to mě ruší. Já, když se ozve hudba, tak se do ní zaposlouchám a zapomenu, co dělám. Jo? Čili já nemůžu mít doprovodnou hudbu pod něčím. Já ji buď vnímám, anebo mě rozčiluje, že ji nechci vnímat, tak ji vypnu. Jo? Ale inspiruje mě tím způsobem, že najednou zaslechnu nějakou píseň, nebo melodii, nebo útržek melodie. A najednou si představím situaci, najednou mě to jako je ované, takový jako atmosféra. A ta píseň mě přenese úplně jinam. Jo? Najednou jsem cítím jako úplně, jako to, že jsem dokonce některé ty povídky podvědomně nebo v pracovně jsem si je nazýval, že jsou v určitém stylu, že píšu povídku country, že píšu povídku blues, jo, což je zajímavý. Já vám jako na ukázku tady přečtu takovej malej úryvek z jedné svý velmi pradávné povídky. A to je povídka, která vlastně byla první, která mi kdy v životě vyšla, což je zajímavý. A dodnes, teď jsem si to schválně znova četl a říkám si, není to špatný. Ku podivu, po těch letech už jsem to skoro zapomněl. A ona, to byla povídka právě, jak se říká, autobiografická, čili čerpající z mých dětských vzpomínek a z vyprávění mých rodičů, které byly velmi zajímavý, protože my jsme bydleli v tom žebráku, jsme vlastně dostali, táta pracoval jako konstruktér v TOSu žebrák a neměli jsme žádný byt a pak nám teda, nás ubytovali v zabrané vile majitele Volmana, což pro něj bylo teda asi hodně smutný, jemu tam přidělili, to už byl starý pán, jemu tam nechali jednu malou komůrku v přízemí a veškerý jeho vilu rozdělili asi mezi tři rodiny a udělali jim byty, čili my jsme měli zajímavý byt, my jsme měli kuchyni z hudebního salonku a pokoj, to byla nějaká obrovská společenská místnost, ta ložnice, nebo jak jsme tomu říkali, protože to bylo asi velký jako tohle, takhle bych řekl. Možná o něco uší a vstupovalo se tam obrovskýma prosklenýma dveřma s takovýma osazenýma držadlama, které jezdily na kolejnicích, takhle se roztahly od sebe a oni s drnčením se rozběhli do stěn, čili to bylo opravdu impozantní vstup. A v tom obrovském sále tam byly pokreslené stropy, tam byly nádherný takový jako ty secesní výmalby v podobě květinových košů, ze kterých ty padalo dolů, takhle to ovoce a květiny, růže, jo, a takový andělíčci tam hráli na šalmaje, že to jsem viděl. No a
takový obrovský prostor, no a pak v koutě jednom stála skříň a takhle naše dvě postele, a jinak se tam mohlo tančit, jinak tam bylo místo. No a já, protože otec se hrozně nadchnul pro astronomii, jo, on je taky jedním ze zakladatelů hvězdárny v Žebráku, což je jedna z mála amatérských hvězdáren, které byly postaveny a do dnes ku podivu fungují. No a on, možná teď vám přečtu přímo tadyhle takový ten úryvek. Můj otec pracoval v továrně ve znárodněném podniku továrníka Hauptmana. Oddělené od továrníkovi byly malým parčíkem, který kdysi nechal pro potěchu svého oka vysázet. Můj otec pracoval jako pomocný kreslič v konstrukční kanceláři, ale svým založením byl vědec, byl objevitel, byl průzkumník na prahu neznámých světů. Například, když ho matka pověřila uvařením krupičné kaše, zastihla ho po hodině, jak vedle košíku s dítětem žvoucím hlady propočítává na logaritmickém pravítku správné váhové poměry krupičky a mléka. Můj otec totiž nic neponechával náhodě, nenáviděl diletanty s jejich vědecky nepodloženou přízemní sebejistotou. Válka mu znemožnila studovat, ale tuhle křivdu se snažil napravit samostudiem. Půda bývalé továrníkovy vily skrývala bedny napěchované skvostnými skvasky. Některé měly ještě nerozřezané stránky. Můj otec je pečlivě rozřezával žiletkou a četl. Četl zavalen laminou neznámých pojmů a cizích slov, četl mezi půdním prachem a pavučinami o nedozírných prostorách kosmu, až narazil na podobenství o pavoukovi a užasl. Tehdy pochopil, co je to nekonečno. Večer vyšel na balkón a zadíval se na oblohu plnou jiskřivých bodů. Pohlédl na ně triedrem značky Zeiss, ale ani tahle dokonalá optika je příliš nezvětšila. Přesto tam někde tušel pavouka, který na svém takřka neviditelném blátně spouští z daleké hvězdy, jejíž jméno zní tak snivě Proxima Centauri. A až hvězdný pavouk klesne do otcových dlaní, bude jeho takřka neviditelné vlákno vážit 100 000 tun. A zatímco meditoval o nebi, seděla u kuchyňského stolu v hudebním salonku tchýně, která právě přijela na návštěvu. Přivezla sádlo v kameninových hrncích, přivezla med, přivezla vejce naložená ve vodním skle. Máš, co si chtěla, řekla dceři a mračila se na prdelaté amorky. Nad dcerou už dávno zlomila hůl, když si to dítě postavilo hlavu a vzalo si takového blázna. Ale já, čerstvě zrozená nevinná dušička, jsem měl být zachráněn, konzervován na způsob slepičího zárodku ve vodním skle. Dopravili mě ty dvě spiklenkyně do kostela ke křtu, potají jak lupiči, jak únosci dětí, dopoledne, kdy byl otec v práci. Otec se to stejně za pár dní dozvěděl a naštval se. Jeho vztek býval prudký a nečekaný, podobný výbuchu sopky. Kopl do kamen a povalil je, takže komínová roura se utrhla, polévka se rozlila po podlaze a obě místnosti zaplnila štiplavá mlha. Matka se mnou v náručí utekla do parku a otec očima plnýma slz a dusící se kouřem přes 2 hodiny uváděl všechno zase do pořádku. Nebylo divu, že se tak rozlobil. V továrně ho dopoledne předvolali na stranický výbor, kde mu ostře vytkli chybný světonázorový postoj. Jakoby ten vesnický bůh, ten šedivý dědeček trůnící na obláčku, který zbuzuje jen schovývavý úsměv u vědeckého analytika otcova typu, stál za takové mrzutosti. V bývalé vile bývalého továrníka nastalo mlčení, které jsem porušoval jen já vymáháním kojeneckých práv. Otcův bývalý spolubydlící se snažil mladé manžele nějak usmířit.
Jednou, když se vracel z nějaké svatby, pohřbu či politické manifestace, kam všude chodíval hrát, když se vracel s trumpetou pod paží a lahví domácí slivovice v kapse, zaklepal v prvním patře na dveře kuchyňského salonku, odkud to vanilo heřmánkem a mlékem. Pojďte, řekl a postavil baňatou láhev na jejich stůl. Tohle vám rozváže jazyky. Jenže nakonec vypil skoro všechno sám. Po půlnoci stál na balkóně a plakal a dul do své trubky, hrál něco nekonečně smutného, alkohol zřejmě uvolňoval z jeho duše skrytou, dávno zasutou hudbu. Hudbu tak podivuhodně odlišnou od každodenních polek, valčíků a mládežnických pochodů. Hrál vysoko nad továrními světlíky, které se matně leskly v měsíčním světle. Slévárenský komín svítil do noci věčnou pochodní hořících plynů. Nad vrátnicí blikala pěticípá hvězda z červených žárovek. A nadevším velký vůz a nekonečný proud mléčné dráhy a blues mosazné trubky. Tak to byla ukázka o tom, jak hudba dokáže ovlivňovat literaturu. Zahraj něco. Akce.